Nazár, že je Patragon, vítám vás u 37. dílu z Warhammeru za Zatana Černýho a já vás opět vítám u dalšího pokračování. My jsme v minulém díle jsme se zase trošku posunuli, dali jsme si nějaký bitvy. Jak vidíte, získali jsme Karak Dromar, získali jsme Schwarzhafen, bojovali jsme o Karas a Karak tady s klanem Angrund. Mezitím vstupujeme přes Železnou skálu a jdeme obsadit Černý Krak, který bychom měli obsadit příštím kole. A jinak jsme bojovali ještě o Karak Dron. Tudíž pokud jste neviděli předchozí díl, tak se rozhodně podívejte, zase těch bojů tam bylo hodně. Něco málo jsem upravil, jak jsem vám říkal, rozlučte se se surovinama, tak už jsem neměl za co utrácet. Máme 54 559 příjem. A myslím si, že jedeme velice dobře. My už jsme sem dostali další armádu, která běží tady na Drychu. A s touhle armádou my půjdeme směr tady Eshen a půjdeme zabírat další území. Tohle to opravíme a postupujeme krásně dál. Já to asi nebudu zbytečně protahovat. Máme 100% průměrnou efektivitu. Tady budeme skákat, možná skočíme až k městu Migdal Vongal Barak, kde bychom to mohli sebrat. A tady, až to dáme dokupy, tak jdeme zaútočit na Varenské kopce. Jinak doufám, že se vám minulý a předchozí díly líbily, pokud jste ještě na ně nekoukali, tak se prosím podívejte, pokud budete mít náladu. Samozřejmě ten paleček by se hodil a zase by to vidělo více lidí. No a my jdeme dát kolo. Počkej, my jsme někde něco zapomněli. Kde to bylo? Tady. Jo. Tady dáme ty příjmy. Jdeme dál. Vždycky to mám takový, že když mám volno, tak ty dva díly natočím. Ať to fakt stihneme co nejvíc. Ať to tady zbytečně dlouho neprotahujeme, protože teď už jsme na té jakoby vlně drtiče. Jako, už nemají proti nám prakticky žádnou šanci. Ještě železně nějaká výprava by nám mohla trošku zavařit, ale ono až tam přesuneme a dostaneme ty naše armády, tak už by to mělo být v naprostém klidu. A důležitý je, aby nám to vyšlo. Po tom trápení, co jsme měli, tak teď už jedeme dobře. Hodně věcí jsem se tady naučil. Myslím si, že zase už vím, jak nějak trošku něco stavět, takže ty další série zase budou o něco lepší. I když každá frakce má jiný začátky, jiný trápení, takže ono to zase taková jako prča nebude. Tak, jdeme útočit. Sebereme to. Dáme co? Dáme ještě tohle. Tohle dáme okamžitě rozšířit, dokud můžeme, tohle dáme pryč. Dáme sem rozhodně něco na výzbroj. Tak. Ještě potřebujeme Bechafen, do kterého teda jdeme. Jdeme to tady zničit, jdeme zabrat Bechafen, protože to je hlavní město. Takže tady nic nepotřebuju, tady to dáme rozšířit, doufám, že tyhle ty armády po mně neskočej. A pokud jo, tak je zlikvidujeme. Tak, to by dáme ještě nějaký zkušenosti, ať na to nezapomenu, dám ti tady úhyb. A to by dáme hledače nepřátel. Tím bychom měli tady ty tři armády teda použitý. Mezitím teda já skočím ještě sem, protože tady budeme chtít to tady trošku zlikvidovat. Mezitím rovnou obsadíme i tady tu pevnost. Tak, super. A co my tady máme? Základnu, dáme továrnu. Výborně, máme komplet další provincii. Provincie teda naše, já to tady dám všechno rozšířit, ať to teda máme. Dáme tady i dohled. Tak, to bychom měli. Zkušenosti teda nemáš, takže to nepotřebujeme řešit, provincie je naše. Mezitím my půjdeme asi sem. Jo, tady na nás můžou skočit tři armády, takže to se nebude úplná taková hračka. Jak to tady vymyslím? Hele, z toho bych mohl skočit ale sem, ale zase možná riskuju, že po mně půjdou tady ty armády, ale co už.
armádu na to máme silnou dost a myslím si, že tady Laznefist je dost zkušený na to, aby to rozsekal. Tak ty pojď sem dopředu, neboj se toho. Zubar, řešit nemusíme, tady to se nám všechno staví a rozšiřuje, tady skáčeme. Armády jsme přesunuli, takže tohle by mělo být taky vyřešený. Mezitím my půjdeme zaútočit na tady tu armádu, protože už na to máme. Ale, co to tam bylo skrytýho? Takže my jsme tady měli nějakou skrytou armádu, no videa. Skoč do města. To bych potřeboval ale dát jednu jednoduchou věc. Rozhodně je to čaroděj. Což já budu chtít určitě použít zase tebe. Když vždycky dáváme vlastně jednoho ohniváka a jednoho mého oblíbence. Čekej, já tady dám tohle. Tak. Takže tohle máme. Ty půjdeš potom hned do armády. Většinou vždycky dáváme vlastně, počkej, oheň. Máme teď oheň, máme jiný armády, počkej, jak to tady máme. Oheň taky. O, takže to máme jakdy, asi evidentně. Kastelána nechci, kentaura, ale rozhodně chci. Tvrdohlavý, šance na úspěch nepřátelského hrdiny, to by docela šlo, my si vezmeme ale tebe. Takhle, nezmará, dám ti tady obranu, rozdavače rán, takže ty půjdeš taky do armády. Ale to by bychom chtěli určitě dát nějaký kentaury, hele. A nějaký děla. Takže tady toho máme podle mě moc přeplácáno, tyhle ty střelce už teda nechcem. Dáme si sem potom nějaký ty děla. Že rovnou je tam šoupneme. Tak dvě a pak tam ještě dáme jedno, o tohleto se postaráme později. S tebou jdeme sebrat teda ten černý krak. Tak super. Super, černý krak je náš, máme tady zase zlato, rozhodně tam budeme chtít dát posádku. A nějaký tyhle ty věci, aby jsme přežili, něco na verbování tady taky může být. Tohle to nepotřebuju. Máme další provinci. Zkušenosti ti dám, to se neboj. Magické rezervy nesmí chybět. To by dáme určitě neskrotního. A s tebou budeme chtít dát. Já už si myslím, že u tebe máme komplet všechno, možná pekelného inženýra, něco na ty děla. A jak to vypadá zde? Koukám, že vy sem táhnete na mě. Okay. Tak, už to nejde. Tohle chci, co to je? Náklady na udržování pro Lamasu velké bíky a bíky pohromy celá frakce. Počet použití schopností pro všechny útoky bíky pohromy. Ok, bereme. Prachy. Tady nic, tady s tebou si mezi tím zatím počkám. Tak. Sem se budeme muset teprve dostat, aby jsme si tam pomohli. Tady to držíme. Přemýšlím nad tím, že bychom ještě vybudovali potom další nějakou armádu. Tady máme Hašuta tentokrát. Jdeme dál. Žádný zdržování, Patragunku. Jdeme na to, jdeme to drtit. Tak, spojenci to drtí na druhé straně, to je super. Tohle je super. Tunelář. Harganet. Teoreticky se pak můžeme podívat. Já jsem ještě koukal do diplomacie, jestli náhodou tam někdo není. Tohle to je přesně to, čeho jsem se jako obával. Fu, nezvládli to. Výborně. Do Zatana, jo, říkáš. Jako s tím
čím na mě útočíte, zrovna nemám asi čeho se jako by moc obávat. Takže tohleto bychom měli asi krásně rozdrtit sami a tohleto už potom si smlsneme, takže já to jdu asi vyfajtit. Doufám, že nedělám blbost, ale to by mělo být úplně na pohodu. Trpaslíci chaosu z trombóny. Máme proti sobě Morgrimela. Ono, i kdybychom tady něco náhodou, nedej bože, ztratili, tak můžeme to kdykoliv naverbovat a tím, že jsme v té provincii, Zatana rozhodně ztratit nemůžeme, takže to je jediný štěstí. A pro nás bude zase jasný úkol, jasný cíl udělat tím kouzlama co největší ztráty a potom tady něco vytvořit. Dáme jim jdou posily. Takže my budeme chtít dát rozhodně děla sem. Tak. Před to si dáme střelce. Tak. Za ně pěchotu. Tebe si nechám takhle vepředu, tebe si dám úplně dopředu. Tebe použijeme taky dopředu. Tebe si necháme jako zálohu. A vás si schovám tady. Tak to máme. Jdeme na ně. S váma mezi tím se trošku ještě posunem, akorát to zrychlíme. A vy frčte až dolů. Posily nám jdou dobře, takže máme ještě vlastně na dosah posily. Já to trošku zrychlím, protože za chvíli budeme mít kouzla. Za tanku. Leď to tady zlikvidovat. Co jim tam přijde? Docela dost posil. Já bych ale chtěl udělat něco takovýho. Hoď to tam. Tak, hoď tam další kouzlo. Vy mezi tím udělej tyhle ty věcičky, podívejte se na to, jak dostávají. I když, kurni, kam to trefili. Jo, ty mi chceš říct, že ono se to zarazilo tady o tohle. Pěkný. Co ty? Můžeš to tady prosím jít zlikvidovat? Ty to běž taky zlikvidovat. Tak to je mazec. Tak hoď to sem, ty běž pronásledovat. No tak to jsme jim moc neudělali. Krása. Ty běž pronásledovat, ty běž pronásledovat. Vy se zkuste ještě přemístit. Do toho nám jdou posily, takže my bychom teoreticky mohli strestat naše posily. Tak, pojď sem. A tebe si pošlu tady dozadu. Pronásleduj, co je? Co je? Tak, kouzla máme, což je dobrý. Tak, moment. Použij kouzla. Tak, a teď můžeme začít zase opět. Takže to uděláme nějak takto. Tak, tady musíme udělat co největší ztráty. Tohle musí klapnout. Nádherná práce. Hezky dostali, tady ta armáda je teoreticky úplně mrtvá. Tak, vy to pronásledujte, ty se na to vykašli, protože já ještě s tebou budu chtít použít nějaký kouzla. Hezký ztráty, moc pěkný ztráty, no nic. Jsi vystřelil? Nice. Ale já bych potřeboval s tebou jít sem, hele.
Sátovi prdni, ty pronásleduj. Ty tady někoho naháníš nebo nenaháníš? Nenaháníš, takže tím pádem si počkej tady vzadu. Jedem. Kašli na to, zatánku, ty poleď. Ty klidně poleď sem taky. Se máš jít. Jo, ty máš distančku, proto se plašíš a děláš takovýhle kraviny, chápu. Ajajaj. Trošku zrychli. Podívejte se, jak schytávaj. Nice. Pokračuj. Tak, teď potřebuji, aby taky něco tady zvládli. Nádherná práce. Super, běžte zničit ještě ty gyrokoptéry a myslím si, že to můžeme zrychlit a počkat si na to, až oni za mnou přijdou. My taky něco vidíme jiného. Můžeš tohleto chytit, prosím? Výborně, nádhera. Zlikvidovat, jak to, že letíš? Super. Tak, zrychlíme. Vy klidně běžte ještě trošku dopředu. Vy mezi tím... Ty krásu, co to bylo? Co mě to trefilo? Okamžitě pojď to vyléčit, protože o to přijde jinak. Taky by mohlo být příjemný pro nás. Hezky. Tak, ale vyleďte. Vyleďte. Tak, začněte střílet. Mají velký ztráty, takže by to měla být pro nás hračka. Vy pokračujte, ale ty poleď tady dozadu. Ty už to použil? Nádherná práce. Takže ty poleď sem. Sem, leď do zádu. Jak to, že nejdeš do zádu? Tam je nějaký bug, nebo co tam je? Tak, hodím tam mezi tím kouzla, když tady letíš. Super, pokračuj. Tak, za chvíli přijdou sem, což by pro ně měla být velikánská smrt. Doufám v to. Ty dostáváš, ale pozor. Úplně zmizni, co nejdál to půjde. Vy za chvilku začnete taky, ale vy už budete muset začít střílet, chlapi. Střílej sem, je tady ještě něco, co by mi mohlo... Jo, sem. Vystančky máte pryč, super. Tak, začnete střílet. Ty taky dostáváš. Blbé. Kašli se na to. Letíme pryč. Letíme pryč. Pokračuj, běžte fajtit. Běžte fajtit. Běžte fajtit. A ty klidně pojď taky fajtit. Vůbec se toho neboj. Tady byste to měli zvládnout. Jedem. A jedem. Hotovo, šmitec, game over.
Super, super, super. Tohle to už přejedeme jako lavina. Okamžitě sem. Ty běž sem. Střílej. Ať ti není hamba. Ty mezi tím taky střílej, ať ti není hamba. Pokračujeme. Super, jak to tady vypadá. Tohle byste potřebovali jakoby chlapci zlikvidovat. Tak, za tanka teda podpoříme. To není tak bolestivý a my jsme vyhráli. Prej, že prohrajeme. Nebo že budeme mít takový brutální ztráty. No výborně. A prosím, nestřílet. Zabijte moje jednotky. Tak, ty rozhodně prchej pryč. Likvidace, likvidace, likvidace. Ty běž taky likvidovat. My to ještě trošku teda zrychlíme. Zapte to. Super. Běž pomoct. Běž pomoct. Máme to. Máme to, což je důležitý. Yes. Ani se nám neumřelo, pokud se nepletu. Rozhodný vítězství, to je přesně ono, co jsme chtěli. Měli jsme 577 ztrát, oni měli 877 a 465. Je škoda, že tady není taková ta ikonka, kdyby vám ukázalo, kolik ta zbraň zabila jednotek. Což by bylo super, věděli byste to a mohli byste si říct, wow, to je fakt OP. Což i bez toho je to OP, ale chápete mě, ne? Prostě by to bylo super vidět, kolik jsme udělali díky tomu kouzlu a zjistit, jestli jsem efektivní, nebo to házím blbě a mám se ještě co učit. Procent berem. Počkej, tohle je kde? Vlastně fist. Teď nevím, jestli jsem to radši neměl bojovat. My budeme muset hned zničit to město, ale to se obávám, že úplně nedám, takže možná budeme muset zase skočit zpátky. Mně se úplně asi jakoby všechno válčit nebo všechno bojovat ručně nechce. Takže chci, aby jsme něco stihli. Tak, u skulu k sídlo bylo zamořeno. Což mě úplně jako netrápí, tam si můžete dělat co chcete, důležitý je, že mi to tam nikdo ale neprobil. Dobrý, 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 koukám, že ty mi jdeš přímo do rány. Tak moment. Koukám, že jsme tady docela na blbém místě. Takže bych s tebou mohl skočit k tomu Bechnafenu. A s tebou bych mohl zautočit tady na Drychu. Což ty samozřejmě budeš prchat. Škoda. A to by dáme. To. S tebou bychom mohli taky útočit. Tak moment. Budeme zase trošku postupně. Jo, ono to bylo zde. Kolik je tady jednotek? No, teoreticky by to šlo dobít, ale bude nás to asi trošku bolet. Tohle dám. To by dáme veterána. A tobě bychom mohli dát... Vlastně duše, tohle to všechno máš. Výzvědy. A...
Zkáza a temnota. A zkus to dobít, no. Mávám si, že to ta prča nebude. Aj, kde to je? Jako díky kouzlům bychom to měli zvládnout. Já si ještě teda počkám. Celá rád bych na vás zaútočil, co vy na to? Tak úplně na pohodu. Dobrá, tohle dám pryč, tohle nechám, ty zkušenosti už taky nemáš. Je možný, že tady ta armáda mi skočí tamhle k městu Schwarzhafen. Tohle možná by se mohli nechat obléhat, ať si to tam poumírá, ale zase to bude dlouho trvat, no. Jsi 34, jako ty bys to měl zvládnout i sám. Tady na to se podívám za chvíli, já se jdu podívat nejdřív na toho Zatana. Zatán už je v celku ready, to znamená, že bychom mohli tady to krásně obsadit, což já udělám. Ať už tady konečně neverbujou. Těsný vítězství, na pohodu. Tak, super. Tohle dáme pryč, bude krásná provincie, až to budeme mít pod svými křídly. Tady mezi tím teda ty ještě verbuješ. Akorát ti teda dám tady ty jednotky do armády. Tak super. Co ty tady? V tom černém kragu. Rozhodně posádky a rozhodně tohleto všechno rozšířit, ať už to máme a nemusíme to řešit. Tady si dáme to dřívko, což nám teda produkce výzbroje plus 15% místní provincie, to je jako luxusní záležitost. A my půjdeme asi rovnou, než teda my se počkáme, až se doplníme. A půjdeme sebrat karatský osmivrchol, což bude pro trpaslíky další šibeniční práce. Asi je to bude kapánku bolet. Ty si tady dej stále přepad. Ty si tady dej taky přepad. Sem postupujeme, tady budeš taky postupovat, tady bych to kůrník potřeboval dobít. Tady přemýšlím, že bych to rovnou sebral. A tady bych to viděl, že to uděláme takhle chytře. Super. Pojď zaútočit. Tak, super. Tohle potřebuješ. Zkušenosti ti dáme. Rychlou akci. A to bychom mohli dát už klidně opatrné kouzlení. Takže tady to taky máme, postupujeme. Postupujeme velice, velice dobře. Přemýšlím, že bych zaútočil tady na ten sněm, ale obávám se, že když to udělám, tak tady ty jednotky zjistí, že je tam čistá, kvalitní díra. Což rozhodně nechci, ale tohle to mě teda úplně brouzdá v té hlavě. Bávám se, že jako ty naše jednotky jako moc toho nevydržej. Oni tam mají trpaslíky. A jo, jdeme na to. To bychom díky těm kouzlům, to bychom měli zlikvidovat a morálka by se měla zlomit. Jednotky, které jsou na pokraji vyhynutí, tak ty dám úplně bokem, používat je vůbec nebudu. A jednotky, které ještě plánujou se rozvíjet v tomto životě, tak je necháme bojovat. Ale rozhodně bych tady nic ztratit nechtěl, protože nás to trošku zbrzdí, i když přes tu globálku bychom teoreticky nějakou jednotku do toho jednoho, dvou kol měli v klidu doverbovat, takže nevím, co tady řeším. Z jaký strany půjdem? Kde máte jednotky? Jako tady tudy se mi fakt jít nechce. Tudy bych šel. Takže tudy taky půjdu. Děla rozhodně. Plácnu sem. Střelce využiju. Tebe dáme bokem, tebe dáme sem.
Vás bych klidně využít taky mohl. Tebe ale šoupnu dopryč. Tak to, tebe jaký používat nebudu, tebe tam nechám. Tebe tam nechám, tebe jaký používat nebudu. Dáme zahájit a oni jsou přímo na tady tom místě. Super. Takže běžte. Jdeme likvidovat. Pojď. Krásně dostávají. Ty tady na ně klidně plivni. Ty běž tady na tu stranu. Tak, střílej, neboj se toho. Vy mezi tím likvidujte, co to jen půjde, co je tam vzadu, vrhači, jo. Takže ty se toho taky neboj a leď. Pojď. Super. Dáme takhle za ně. Jste to tady zlikvidovali, ty to tady drtíš. Klidně bys to tady mohl vyšlehat. A s váma bych si tady mohl trošku pohrát, co vy na to? Kolik tady toho je? Prakticky nic, tak pojď. Dobrý. Tak, jdeme bojovat. Běžte bojovat. Co vy tady? Zvládli jste to? Evidentně jo. Ty to tady běž zlikvidovat. Zlikvidovat. Střelce dáme někam. Někam sem. Střílejte, co to jen půjde. Ty běž tady dozadu. Ty běž sem. A ty běž tady dozadu. Doufám, že mi tady něco neumřelo. To docela ukázalo blbej ten. Běžte bojovat, chlapáci. Super, tak tohle by mělo být docela jednoduchý. Už se toho bál a nakonec to tak úplně strašný nebude. Jste nečekali, co? Dozad. No jo. Tak, zdrhej. Co vy tady? Drtíte to? Počkej, ale tam byl ještě ten, ne? Co je? Pojď. Co je? Pojď. Proč nestřílíš? A běž taky fajtit. Tady doufám, že to zvládnete, borci. Krásná práce. Stáhněte. Střelci pošleme dopředu. Super. Tak, kde bychom to potřebovali použít ještě? Když to použijeme někde zde, tak to likvidujte. Co vy tady na té straně? Drtíte to? Drtíte. Jdeme fajtit. Jedeme bomby. Ty seš. Jo, ty už to taky zvládnu, takže pokračuj. Super.
Super, super, super. Tak, ty pojď sem znovu. Ono, jak se tam konečně dostaneme, jak už by to mělo být jednoduchý. Hele, tady, ti prchaj, jsi si jich nevšim. Evidentně ne. Ne, prchej. Ty běž fajtit. Ty zdrhej. A vy běžte sem. Tady to taky super vyřešený. A pojďte klidně sem, máme hotovo, konec, vítězství, easy win, je to tam. A nepřišli jsme o nic, město jsme získali, my budeme moci ho sebrat, doplnit se a můžeme jít na další hlavní město. A ještě určitě budeme chtít asi nejspíš příště, si dáme tu bitvu, tu poslední relikvii, nebo možná ještě dneska, 35 minut máme, uvidíme. Já si myslím, že teď mě budou brzdit říše. Ale zase dobrý, co jsme koukali, nebo možná, jestli si tady těch věcí všímáte, tak Archaon letí na další město, takže by mi měl pomoct. Tohle je určitě a prachy. Aby nám zkušenosti, abys byl ještě lepší, hele. Máš sice k tomu blízko, ale na jednu stranu je hodně daleko. Tohle to jsme sebrali, takže s tebou půjdeme tady na Karak Hirn a s tebou bychom měli jít tady zaútočit na důležitou provinci Solent, případně Averland, uvidíme. Chceme se zbavit tady těch, jinak vidíte, jo, Archaon běží směr tady Wurbat, asi tak nějak. Dobrý. Tak, tohle bychom měli, ty to sebereš příštím kole, tady se nic neděje, tady můžeme zvednout posádku, tady ty věci jaký rozšířit. A samozřejmě prachy. Zatan si to sebral, ty budeš taky brzo hotovej. Já bych ti tam mohl rovno ještě dodělat ty zbytky, který bych chtěl. Takže my jsme chtěli střelce, je to tak? Je to tak. Tak. Tohle máš taky teda vyřešený. Tak moment. Vy tam dám tohle, takže to mě ba. A 19, takže to by bude chybět ještě něco málo do toho. Možná bychom ti tam mohli dát jednu jednotku, ještě pěchoty. Myslím si, že tahle armáda bude bohatě stačit. Černý krak, ten je v klidu. Tady to je trošku horší, ale to zvládnem. Čarodějnictví. Hašutovo pouto, doba dobíjení, minus 10% pro kouzla, magický proudy, přesně bereme, jedno kolo. Tak jo, jdeme dál. Kázador, zabíječ draků, na mě letí. Spojenci vytáhli proti sídlu, výborně, spojenci vytáhli proti sídlu. Nuruglovi morotvůrci. Tady to je asi nejhorší pro nás. A nechci mírovou dohodu, i když asi teoreticky jsme mohli, no ale... Tohle je zajímavý, že to nevyšlo, tyjo. Jasná porážka, jo? Říkáš. Tady mi říkáte, že máme prohrát, jo? Ty tam máš docela Francii silnou armádu. Dáme si bitvu, nic jiného nám nezbývá. Jdeme se s nima utkat. Já měl určitě zůstat u toho mostu. Byla chyba. Tam jsme to mohli rozstřílet teoreticky. Ale ono jako... Franz bude nejtěžší v této bitvě, pokud ho zvládneme zabít a použijeme zase dobře kouzla, měli bychom ty pěchoty, tyhle ty věci rozstřískat. Potřebujeme najít taky nějakou vhodnou pozici, což... by mohlo teoreticky být někde tady.
můžou teda jít úplně jakoby všude možně. Takže my půjdeme nějak takto. Takto a takto. Máme střelce. Uvidíme podle toho, kam s váma budu muset jít. Tak. A tak. Pustili nám přijdou tady ze zhora, jo. Ono jako by nebylo špatný stát ani tady, jo. Mohli bychom trošku využít ten les, ale asi pojeme odsaď. Se mi to líbí víc. Takhle. Tebe dáme sem z boku. Vás nechám takto. A takto. Dobrý, dáme zahájit. Jdeme do nich. Oni stejně budou stát tamhle vzadu a budou čekat na všechny ty posily, které jim mají přijít. Škoda, že s tebou nemám nějaký velký zkušenosti. Aj, mazej pryč. To nemá význam. Tohle bude docela problém. Ty jsi 15, no. Zkus to tam plácnout, uvidíme. Tak, zkusíme jim udělat co největší ztráty. Nádherná práce, trošku na to levo, jo, dobrý. Takže tady to schytali. Já bych rovnou mohl ještě použít tohleto kouzlo, to by jim taky mohlo pošramotit zbroj. Hezky. Oni jsou slaboučký, ty vole, slaboučký. Horší bude, že já nevím, jak budu muset, nebo jak zrušit toho France. Ale už jim tam běžejí posily, to je dobře. Vás, hele, si dám takhle z boku. Vás si dám taky takhle z boku. Tebe si nechám takhle z boku. A střelce. Už jdou do nás. Nejdou. Ještě zjišťujou, jaký mají ztráty, nebo... Oč se tady jedná mezi váma. Tady bych jim to potřeboval hodit další, aby jich zbylo fakt málo. A jich hodně, no, jich hodně. Tak pojď. Tak pojď. Dělej, dokud máme šanci. Nádherná práce. Mají vymazáno. Mají vymazáno. Až k nám dojdete, chlapáci, bude vás to bolet. A ještě tamhle bych to potřeboval hodit, ale já už tam nebudu moc vyvolat. To je právě ono. Tak, my máme ale výtečnou pozici. Já věřím tomu, že to urveme. Jo, ty začínáš střílet, to je fantastiko. Trošku zrychlíme. No pojďte, je vás dost, ale... Běž dopředu pro jistotu, ty běž taky dopředu pro jistotu, ty jsi úplně nějaký marnej, ale to zvládnem. Třeba bych asi jim zneškodnit ty děla. Takže docela, jo, oni jdou ještě takhle z boku, to je pěkný. Takže běžte se sem přemístit. Krása, ty děla. Ty by to měli zvládnout. No, ale spíš co sem? Co tam vyšlem? Ale já vyšlu asi tebe. Možná i tebe, když ty kouzla by se mi tady šikly. Vy to zkuste do nich napálit. Run, run!
koukám, že od tebe asi přijdu, ale já tě nemám vlastně jak, čím. Střílej, tady byste to mohli rozvrtit, což je super. Ty leďte tamhle dozadu. Ty leď tamhle taky dozadu. No pojď dolů, pojď. Jo, do tebe jsme přišli, výborně. Tak, moment. A vy to tady drtíte, vy leďte tamhle dozadu. Vy sem zpátky, vy to tady pojďte likvidovat, ty to tady pojď likvidovat. Hodně asi blbostí tady napáchám, to je fakt, ale... To tady plácni. Ale France bychom mohli sejmout, já tomu věřím. Ale pojď ho sejmout. Prý, co vy tady? Likvidujete to? Ty dostáváš ale úplně šíleně. Tohle je blbé, tohle je velice blbé. Tady jsme to rozbili, ale slušně. Ještě fajtit. Super. Ale tamhle to budeme potřebovat posilnit. Vyšfajtit. Franci, padni na kolena. Nádhera. Pokračuj, jdeme do nich. My máme ty střelce, ty dostávají, to je trošku blbé. Stáhnout, okamžitě pryč. Ty si dostal, jo, to není možné. Jdeme do nich. Evidentně se asi na to vykašli, no, protože toho moc neuděláš. Jo, tady začínáme prohrávat. Myslím si, že z té armády nám toho moc nezbyde. Super. On to mě hodí tady z boku, kurník. To likviduj, co to jen půjde, vy fajtěte, bacha na záda, bacha, můžete fajtit. Tohle je likviduj. Dobrý. Ty se na to vyprdni, ty tady zůstaň. Střílej. Budeš fajtit. Fajti. Pacha. Přijeme o hodně jednotek. Dobrý. Tady dostáváš, zkus drhnout. To bylo super. A ty běž fajtit. Můžeš ho dorazit, toho týpka. Bolí to. Bolí nás to. Super. Běž fajtit. Začni fajtit. Oh.
Dobrý. Ale už jim to zdrhá. Takže těžce na pohodu jsme to zvládli, evidentně. O, asi ještě ne, protože jim chodí další jednotky. Úplně těžce na pohodu bych asi neřekl. Strašně rozházený tady, strašně rozházený. Třeba bych to hodil někam dál. Vem si k ničemu, tohle jsem blbě použil. Ale zkusíme, ty tady hold umřeš. Bacha na záda. Tady budeme muset udělat kompletnou armádu. Tak, ty lej dozadu. Běž sem a vy pokračujte, chlapi. Pokračujte. Taky běž fightit. Ty mezi tím pokračuju ve střelbě. Vy běžte sem pomoct. Kde mám tebe? Ty jsi dostal. OK. Do zádu. Tady dostáváš, dobrý. Vyleste jste tamhle nahoru, vás budu potřebovat. Táhni se do zádu. Super. Tak, ty běž sem, protože tě budu potřeba využít na kouzla ještě. Nej. Použij to už. Vole, nám tady umřelo tolik jednotek, už to není pěkný. Super, stáhni se. Kdo mě tady likviduje? Okej. Já mám asi prohrém. Mají toho moc na nás. Teď jsme tady moc rozházený všude, hlavně tady nemám ani nějaký dobrý jako hrdiny zrovna. Jako ztráty my jim způsobíme, ale nebude to nic úplně zázračného. Třeba bych s váma dojít až sem někam dozadu a potřeba bych něco na ty děla, kurník. Leď, potřebuji tě využít. Jeď tamhle dozadu. Pokračuj. Ještě nějakým způsobem to ještě dopadnout může, nevím jak, ale třeba to dopadne. Kráso, ty mě dobře drtěj. Pokračuj tady dolů, ty to tady likviduj, ty se stáhni zpátky, kdybyste to tam měli pobít, ty dělej. Dělej, hoď to tam už. Nádhera, morálku by jim to mohlo zlomit. Co ty? Prohrajeme nakonec, ty střelci mi tady udolají. Nějaká porážka přijít musela, už to bylo na čase. Běž fajti, protože ty jako seš tady úplně jako o ničem, ale asi jsme dostali, no. Běž. Bacha na záda.
Už nemám co hodit, tady bych potřeboval ještě nějakou bombu nebo něco. Škoda. Ale snažil jsem se, ale pak tam byl velký zmatek. Neměli jsme ten kopec pod kontrolou. Což je přesně to, co jsem jako chtěl mít, ale bohužel no. Statečná porážka. Kolik jsme jich pobili? 905, 834, 248. Asi jako... Jo, ale... Škoda. Je dobrý, že oni se tam vypláceli. A já tam budu moc poslat ty armády, který tam máme. Takže ono jako na jednu stranu to vyšlo dobře. Na druhou stranu... Přišli prostě o tu armádu, no. Což je škoda. Kokily máme nádherný, o tom žádná, ale... Procenta vezmeme radši. No tak uvidíme, uvidíme, uvidíme. A díky za posádku. Říká, ta posádka se vždycky hodí. No, tady žádný posádky jsme neměli, myslím si, že bych to taky vyhrál, ale... Si to dobijeme. Dobře, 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 dobře. My začneme teda s novou armádou. Přepadení bylo odhaleno, jasně, OK. Smrt bitvě, to je škoda. Zraněn. Dobrý. Takže tohle to bychom měli. Tak, jak to vypadá teď tady? My jsme jim docela brutálně zavařili, takže my je můžeme v klidu dorazit. Ale nejsi tady seberu to město. Ještě tam mají tu posádku, takže to bychom měli dorazit. Tak, super, díky. Tak. S tebou bychom mohli jít strestat tuhle armádu, jestli to půjde. Tam nevidím. A půjdu spíš tady tu strestat. Durung Andreng! Zdár. Tak, a na tebe se zaměřím teda příště. Co ty tady, chlapče? Nagenhof, Nagenhof, a oni mi sebrali Bechafen. Výborně, to jsem přesně potřeboval. No tak to nevadí, no. Tak se vrátíme zpátky, Nagenhof teda opravíme. Ty pojď porazit tuhle armádu. A tím pádem sever máme pokrytej. Severní vítr je krutej. Všechno, válečný haj utrpení zničen, výborně. My všechno přesuneme a jdeme likvidovat tady ten střed, což si budeme řešit příště. Mezitím ještě se za tankem půjdeme zautočit sem na to město, Akendorf. Což je hlavní město, bez ztrát, a rovnou si ho dáme kompletně na max. Dáme tam rozhodně posádku, rozhodně na tohle, veřejný pořádek, něco na jednotky, kdyby náhodou nám tady hořela koudel. Takže tohle máme taky vyřešený, žádná armáda tady v dohledu, takže by nás tam neměl nikdo zlikvidovat. Mezitím... Ukážu, že tady je docela dost jednotek, ale i tak bychom to měli zvládnout. Já jsem skočil sem, mě to ukazovalo tu horu, já jsem to chtěl zkusit, no nevadí. Nevadí, nevadí. Tohle dám rozšířit. Tady nám zatím nic nehrozí, koukám, že tady. Ale to si všechno vyřešíme teda až příštím dílem.
Imunní proti přirozeným ztrátám v poušti, všechna vojska imunní proti přirozeným ztrátám v bažinách. Tyva, to je nádhera, tyva, ty jsou tak, ty mají technologie tak úplně jako super. Tak, já bych ale s tebou mohl jít zaútočit asi tady na tu evidentně armádu, která mi tady bude trošku s tím geltem prudit. Kam jdeš? Se mi nelíbí. Se mi nelíbí. Ty se doplníš. Dobrý, budeme to řešit příště. Tak jo, já doufám teda, že se vám dnešní díl líbil. Ta porážka musela přijít, i když jsem jí blbě zahrál, ale musela přijít. A uvidíme se zase u dalšího dílu. Ahoj.